Co to je celostní smyslná masáž a jaké jsou její účinky? Jmenuji se Denisa Říha-Palečková, jsem lektorka v oblasti intimity, vztahů, práce s tělem a naplněného života. A v tomto videu budu odpovídat na otázku, jakým způsobem nám může obohatit život práce s tělem a s dotekem. My, když chceme začít prožívat víc v sexualitě, v lásce, tak potřebujeme aktivovat i naše tělo. Určitě je velký bonus, pokud chodíte sportovat, věnujete se nějakému tréninku, chodíte na procházky, na výlety, a nebo pracujete na zahradě a je tam fyzické zapojení těla. A kromě zapojení těla potřebujeme zapojit i pocity a emoce. A to platí pak zejména pro ženy, nebo pro ženy dá se říct o něco více než pro muže. Celostní smyslná masáž lidem umožňuje, že naplno objevují potenciál potěšení, blaženosti a živosti, kterou mohou prožít ve svém těle. Někdy díky této cestě mohou i léčit a odkládat určitá zranění a bolesti ze svého života, což mohou být zkušenosti z minulosti, kdy se mě něco dotklo, kdy jsem třeba prošla nebo prošel nějakým náročným obdobím. Tam můžou zapadat i vztahové věci, to můžou být zážitky nevěry, rozchodů, rozvodů nebo nějaké bolesti z dětství a ztráty, které jsme v životě zažili a které k lidskému životu zkrátka patří. A pokud jsme touto bolavou zkušeností tehdy neprošli vědomně, tak abychom mohli naplno vyjádřit a odložit veškerou bolest, která tam byla, tak je dost možné, že naše tělo od té doby žije ve stresu. Naše tělo i duše. Celostní smyslná masáž, pokud něco takového je, tak umožní, že se tahle zkušenost dá znovu do pohybu a tělo i duše se doslova jako očistí a zbaví se té zátěže, která tam mohla být třeba i 10-20 let. Díky tomu se otevírá nový prostor, nový příliv energie. Často lidé tu energii přímo cítí ve svém těle a vnímají, jak jim energie pulzuje v těle. Od temené hlavy po chodidla. Někdy cítí vibrace, někdo cítí, jak má najednou otevřené srdce a naplno může dýchat. Někdo objevuje, jak nádherně vnímá oblast svého pohlaví naplno, v plném prožitku. Mnoho lidí díky celostní smyslné masáži začne prožívat celotělové stavy orgazmického potěšení. A často to jsou zážitky, o kterých ani netušili, že jsou možné. A skrze tu zkušenost, i kdyby byla jednorázová, tak se něco v těle a duši ukotvuje a mění. To znamená, že naše bytost se otevírá nové zkušenosti, kterou je pak schopna v lepším případě i udržovat v každodenním životě. To znamená, že pro některé lidi skrze zkušenost celostní smyslné masáže přichází nejenom krásný, silný a obohacující zážitek, ale je to i transformační zkušenost a na to může navazovat transformační období, kdy v ideálním případě my ukotvujeme zážitky z té masáže ve svém každodenním životě. A to se může týkat kvality, jak prožíváme. Může se to týkat našich intimních vztahů. Může se to týkat někdy i naší práce, protože zjistíme, že chceme se věnovat činnosti, která nám dává hluboký smysl. Takže ten dopad je velmi široké spektrum. A pro každého je tam připraveno to, na co je právě připravený nebo připravená a co dává smysl. Určitě celostní smyslná masáž je zážitkem, který pozvedá a rozšiřuje naše pojetí sexuality. Velmi málo lidí si je vědomo, jak hluboké a intenzivní prožitky
může mít ve svém těle a ve své duši díky tomu, že otevře svoje tělo. V našem masážním studiu i na seminářích lidi učíme, jak co nejvíce prohloubit svou zkušenost skrze dotek a práci s tělem. Učíme klienty, jak lépe dýchat, jak oživit a pohybovat svoje tělo při přijímání doteku, jak takzvaně rozvádět energii do těla. Muži se mohou naučit, jak prožít celotělové orgazmy, které mohou a nemusí být doprovázeny ejakulací, což je něco, o čem mnoho mužů ani netuší, že taková možnost je, protože v naší kultuře orgazmus rovná se ejakulace. Ejakulace rovná se orgazmus. Ale tak to není, protože může být ejakulace, která není doprovázená žádnými velkými prožitky, a zrovna tak může být ohromně intenzivní celotělový orgazmus, při kterém vůbec nedochází k ejakulaci a muž se potom cítí velmi nabitý energií a současně uvolněně. Nemluvím o těch situacích, kdy zadržíte ejakulaci a pak vás bolí koule. To nemám na mysli. Pro ženy je ohromný přínos možnost uvolnit se a opravdu přijímat, což je základní kvalita ženské sexuality, kdy žena doslova jako změkne, uvolní svalové napětí, vstoupí hluboce sama do sebe a její energie i její pocity volně proudí, bez stažení, bez napětí, bez zábran. A zkušenosti žen i mužů z celostní smyslné masáže pak přirozeně ovlivňují i jejich intimní život. Dá se říct, že díky tomu často vstupují do své přirozené polarity a když mluvím o tom, že žena se změkčí a uvolní, její tělo je živější, její vagina je živější, citlivější, mnohem více vnímá a prožívá a je mnohem více otevřená, tak to pochopitelně ovlivňuje i intimní život v partnerství, kdy prožitky ze sexuality mohou být mnohem hlubší, plnější a intenzivnější, protože se otevřela nová kapacita těla prožívat potěšení. Pro někoho tady k tomu patří i období třeba odkládání, jo? Že to není zážitek na poprvé. Někdy přijde člověk a ať už je to muž nebo žena, řekne a já chci mít ty krásné intenzivní prožitky a chci je mít hned teď. Jo? Někdy to je možné, někdy se dějou i dá se říct zázraky a naprosto magické chvíle během prvních pár hodin. A někdy ta žena nebo muž potřebují trochu déle času, aby se to tělo naučilo prožívat hlubší roviny potěšení. Pro ženy k tomu často patří i odkládání emocí. Některé ženy při přijímání láskyplného doteku pláčou, protože si konečně můžou dovolit pocity, které sami sobě zakazovaly. Pro ženy i pro muže je to nádherná zkušenost návratu domů, do svého těla, do svého jádra, do svého bytí. Jo? A jak ženy, tak muži se díky celostní smyslné masáži mohou cítit plně přijatí. Ať už je to přijatá ve své jemnosti, přijatá ve všech pocitech, které mám a o kterých jsem si myslela, že bych je cítit neměla. A nebo pro muže to často bývá zkušenost plného přijetí jejich mužství, jejich divokosti, doslova jejich penisu. A to, že oni mohou být tím, kým jsou, nemusí se nijak skrývat, nemusí skrývat svou chuť, svou radost ze sexuality a jsou plně přijatí takový, jací jsou. A to je ohromná úleva. Toto přijetí nám často chybí už rovnou v naší kultuře, v naší rodině a někdy pak i v partnerství, kdy žena má pocit, že je nepřijímaná svým mužem s tím, co prožívá a muž často má pocit, že není plně přijímán ve své syrové mužské divokosti,
a tak se dělá, že je takový jako jemnej, milej, hodnej kluk. Jo? K tomu dochází poměrně často, že žena schovává určité pocity, schovává smutek a zlost a muž zase schovává svou divokost a i zdravou agresivitu, která k mužství patří a dělá, že je hodnej kluk. Což samozřejmě limituje i intimní život partnerů. Celostní smyslná masáž je pochopitelně zkušeností nejenom pro páry, ale pro ženy a muže jako jednotlivce, protože každý z nás si zaslouží, abychom poznali, ochutnali a naplno prožili, jakou krásu a radost nám naše tělo a naše sexualita mohou ukázat a otevřít. A ty prožitky se pak odráží všude v našem životě, v míře naší životní síly, radosti, kreativity, chuti dělat věci. A můžeme využívat i velmi vědomě sexuální sílu k tomu, abychom si plnili své sny a záměry. Protože díky sexualitě máme ohromné množství energie, kterou pochopitelně můžeme zaměřovat nejenom do tvorby dětí, do tvorby orgasmických prožitků, ale i do, řekněme, třeba klidně pracovních projektů nebo dalších životních snů, které máme. Je to velmi nádherná cesta a pokud posloucháš tato slova, možná se právě teď pro tebe otevírá nová brána a nové poznání. A já a lidé, kteří pracují v mém a našem poli, ti budeme rádi průvodci, ať už ve formě seminářů, ve formě individuálních prožitků v masážním studiu, a nebo i skrze další videa a články na těchto stránkách.